Moje hospodářská filozofie V roce 1930 požádala Mezinárodní obchodní komora Tomáše Baťu o projev, jak vybudoval svůj podnik a přivedl jej k rozkvětu. Tomáš Baťa odpověděl článkem, který byl uveřejněn v sedmém čísle časopisu Mezinárodní obchodní komory a sice ve francouzském, německém a anglickém vydání. Článek se jmenoval Moje hospodářská filozofie. Přejete si, abych vám řekl, jak jsem vybudoval náš podnik až k jeho dnešní velikosti. Při své práci neměl jsem na mysli vybudování závodu, ale lidí. Vybudoval jsem člověka, aby byl výkonnější a lépe sloužil zákazníkům, a on potom vybudoval závod. Jsem přesvědčen, že největší ztráty v průmyslu a obchodě vznikají nesprávným stanoviskem, které zaujímá člověk ke své práci, svým spolupracovníkům a ke svým zákazníkům. Hlavní úlohou organizátora, jenž chce vybudovat veliký závod, je, aby vytvořil morální a psychologickou základnu, na níž by se jeho pracovníci mohli zdárně vyvíjet. Musí pochopit každý z nás, že blahobyt jednoho závisí od toho, zda každý udělá svoji práci tak, aby ji druhý mohl potřebovat. Musíme každý konat svoji práci a sice tak, jaký potřebuje ten, pro koho ji konáme. Veliký pokrok ve výrobě založen je na drobných zlepšeních projevujících se při každém kroku a pohybu člověka V továrně mají usilovat o pokrok veškeří zaměstnanci ovšem nejvíce podnikatel sám tuto největší překážku překoná podnikatel který pochopí že jest povolán k tomu aby zisky pocházející z pokroku výroby spravedlivě rozděloval i hned mezi dělnictvo zákaznictvo a závod Důvěry ve spravedlivé rozdělení těchto zisků u zákazníka i dělnictva docílí jen ten podnikatel, který pochopí, že jeho závod, byť by byl i v pozemkových knihách zapsán jako jeho vlastnictví, má v prvé řadě sloužit zákazníkům a dělníkům, nebo krátce řečeno, má sloužit veřejnosti. Zvýšení morálky podnikatelů nelze docílit ani zákonem, ani jinými donucovacími prostředky. I nejcennější sociální zákonodárství je často více ke škodě než ku prospěchu pracujícího lidu, protože podnikateli lze sice zákonem nařídit, aby konal dobro, ale nelze nikoho donutit, aby se stal nebo zůstal podnikatelem. A i nejhorší podnikatel jest lepší než žádný. Nynější účast na zisku, jak byla ve většině dílen již zavedena, vyhovuje všem těmto požadavkům. Přesto nebylo dosaženo vytčeného cíle. Vyplácíme již třetí rok značné sumy, avšak prospěch materiální pro závod, aspoň ten, který jsem sledoval, se ještě nedostavil. Nemohl se ani dostavit, a to proto, že jsme si věc představovali mnohem snadnější, než li jest ve skutečnosti. Pro samozprávu dílny nestačí vzbudit zájem lidí na její dobré zprávě. Nestačí vědomí lidí, že když budou pracovat správně, co do času a jakosti, připadne každému až 150 korun mimořádně týdně. Zajisté, každý si přeje těch 150 korun, ale sotva každý ví, co má činit k zlepšení zprávy dílny, sotva každý je schopen nebo ochoten to učinit. Deset let času jsme potřebovali, nežli jsme nalezli výrobní a účetní organizace, které nám tuto cestu otevřely. Nesmíme být netrpělivými, jestliže hned na jejich začátku se neukázal cíl. Pravého úspěchu docílíme, až naučíme lidi řídit svoji práci a to bude tím snadnější, čím větší prospěch z toho budou mít. Dosavadní naše zkušenost nás učí, že je těžší naučit lidi samostatně myslet, než je naučit poslouchat. Náš závod začal se tehdy rozvíjet netušenou měrou, když naši zaměstnanci se přesvědčili z veřejného účetnictví našich závodů, že podnik zaujímá k ním i k zákazníkům přísně morální stanovisko. Jestliže jediný muž naučí své sousedy a krajany takovému způsobu práce a života, že přes nejnepříznivější podmínky vítězí ve svém oboru v soutěži s celým světem, je to zajisté nejlepší důkaz jeho neobyčejných schopností vychovatelských. Celý život Tomáše Bati byl nepřetržitým učením a tvořením charakteru u sebe a u jiných. Nebyl učitelem příjemným ani sobě, ani jiným. Jeho nesčetná rozhodnutí nutila lidi začínat ukořené věcí, vracet se k věcem dávno proskoumaným a popsaným v knihách. Tato rozhodnutí pramenila z toho, že práci chápal jako příležitost k učení. Tímto způsobem vykonávání práce vychovával z prostých lidí, lidi vzdělané, Avšak tak, že jejich vzdělání podporovalo jejich sebedůvěru, sebevědomí a vůli k činu. Tím proměnil svůj podnik v něco podobného Velké lidové univerzitě, nebo lépe, obrovské pokusné laboratoři. Každý zde mohl načerpat tolik vědění, nakolik stačil, přičemž celá organizace směřovala k tomu, aby toto vědění se proměnilo rychle v peníze, neboť tyto dokazovali, že je to vědění, které někomu slouží tak, že je za ně ochoten platit. Kromě výchovy dospělých lidí obracel se Tomáš Baťa ve svých zralých a mužných letech čím dále tím více k výchově dětí a mladých lidí. Poněvadž na celý lidský život pohlížel z jednotného hlediska jako na jediný nepřetržitý prout, snažil se zblížit a spojit život se školou a školu s životem. Ve Zlíně škola přešla do ulic dílen a domovů, a ulice dílny a domov přišly do školy. Mezi učiteli, žáky, rodiči a veřejností vyrostl živý kontakt. Ustavičně živený denní výchovnou prací, spojující celé město v jednotný celek. Není to jednotnost ve stanutí, ale jednotnost v hledání, jednotnost v názoru, že každá hlava má právo učit se po svém, rozvinout všechno, čím byla obdařena, ale také povinnost být užitečným sobě i druhým. Jako žák i jako učitel vyjádřil své vychovatelské názory Tomáš Baťa v heslech jednoduchých v slově, nesnadnějších a účinných v provádění. Jako učitel buď příkladem. Jako učící se zkus a proveď.